Zdraví vás, vypravěč pane. Vážení přátelé, trošku doufám, že se mi v letošním roce podaří být aktivnější a udělat víc videí, než jsem udělal v uplynulém roce. A chci se bavit o všem možném. Chci se bavit o PJingu, o vypravění, o tvorbě map, o tvorbě terénu, o těch hrách, které já hraju a které mě zajímají, protože o těch samozřejmě něco málo vím a něco málo jsem schopný říct. Tak a první tématem tohoto roku by mělo být já PJ. Proč je to první téma? Protože je pro mě důležitý, nebo ne, důležitý, znáte to. Ale chci o něm mluvit. Poslední době, a tím teď nemyslím dny, týdny, ale spíš jako měsíce, roky, se setkávám s názorem spousty PJů, že oni jsou vypravěči proto, protože mě nikdo jiný by to dělal. Něco jako sejde se skupinka lidí, kteří chtějí hrát dračák a hold na toho jednoho nevyzbyde nic jiného, než dělat PJ. A tak to dělá. Všichni ostatní jsou spokojení, že hrajou svoje bytosti nebo svoje postavy, které si vytvořili. A PJ je v podstatě odsouzený k tomu vést příběhy, vyprávět je a tak dále. Já to mám jinak. Já totiž pozor. Dostaneme se k tomu obšírně. Taková malá postavička, figurka, hráč si vytvoří a prožívá její příběhy, prožívá její dobrodružství, vžívá se do její kůže, snaží se si ji vypiplat, snaží se jí provést tím nebezpečným světem plným příšer a monster a všeho možného. Takže tohle hráč ovládá takovouhle jednu figurku, vytvoří si jeden příběh, jedno nějaký pozadí a prožívá všechno za tuhletu figurku. Já, jako PJ, mám těch figurek mnohem víc. Já mám nestvůry, já mám celá města, já mám říše. A to všechno je něco, co já prožívám. Takže jste-li PJ, ve vaší skupině jste jediný, kdo je ochotný vyprávět a vymýšlet tyhle příběhy, tak vy máte v rukou všechno. Osud celých říší, měst, všech možných NPCček, nehráčských postav. Tohle všechno je něco, co vy můžete prožívat. A když se na to naladíte tímhle tím způsobem, že prožíváte ty osudy všech těch věcí, když vytvoříte příběhy nebo kampaně, které jsou tohodle plné a které vy můžete prožívat jako z toho pohledu, jako kdybyste byli hráč a prožívali tu jednu postavu, tak najednou zjistíte, že v tom je skrytá úžasná volnost. Mě to naplňuje stejně tak, jako hráče naplňuje hrát tu jednu postavu. A tak bych tady teďka chtěl mluvit ještě o pár věci, které jsou s tím spojené. S tím, že on PJuje a ti ostatní hrajou a tak dále. Spousta lidí, nebo alespoň jak to vnímám já, tak spousta lidí si myslí, že dělat PJ znamená velkou zodpovědnost za to, co se děje u stolu. Vy jste ten, kdo řídí příběh, vy jste ten, kdo má mít všechno připravený, vy jste ten, kdo má okamžitě vědět jakoukoliv odpověď, nebo být vždycky na cokoliv připravený. Nenechte se vmanipulovat do této pozice. Nenechte se vmanipulovat do toho, že vaši hráči od vás očekávají tohleto představení. Že vy to děláte pro ně a v podstatě jedinou vaší odměnou za to je, že vaši hráči to úspěšně odehrajou. V tu chvíli se opravdu můžete skolabovat do té myšlenky, že Ježíšmarja, to je taková škoda, že já nemůžu hrát, já bych tak hrál, já nechci být PJ, jsem PJ jenom proto, že nikdo jiný to nechce dělat. Když to tu náladu u stolu trošičku přehodáte, když můžete to udělat v krádavě, můžete to udělat intrikánsky a svým hráčům to neříct, jsou ty cesty, nebo si s těma hráčema můžete promluvit o tom, jak to chcete, jak to vnímáte. A můžete si vytvořit prostředí, ve kterém hrajete, které je pro vás, jako pro PJ, jako pro vypravěče, velice zajímavé, velice přínosné. Začnu fakticky tím časem, který se od vás očekává, že strávíte na přípravě dobrodružství. Mě to třeba hodně komplikuje to, že používám terény, že si vytvářím skutečné faktické mapy na stole. Vytvořit takovou mapu mě trvá třeba hodinu. Vytvořit nebo připravit se na dobrodružství s naší skupinou mě trvá třeba 2 hodiny dohromady i s tím vytvářením mapy. Proč? Protože jsem už dávno zjistil, že nemá smysl si psát 4-5 stránkový záznam nebo 5 stránkový přípravy na dobrodružství, co všechno se může stát, co všechno se může odehrát. Protože mi to pak stejně všichni přeorají.
ten příběh bude vždycky někudy jinudy. Ten příběh je prostě nějaký jiný. Ne. Já si v podstatě jenom rozmyslím, jaké je prostředí, co se tam asi tak stane, co se tam asi tak uhodí, jako udá a jaké tam asi mohou být osobnosti. A všechno ostatní je v podstatě intuitivně na základě improvizací během toho vypravování. Jo, neříkejte to mým hráčům. Moje příprava v podstatě opravdu spočívá jenom v tom, že si řeknu, kam se ten příběh teď může posunout. Co od nich chci, aby překonali? Bude tam nějaká past na ně, která sklapne? No tak jednoduchý. Ta past bude vypadat asi takhle, stane se asi tohle, budou tam asi tyhle. Nazdar. A pak už se řídím jenom tím, jak se odvíjí příběh. Pokud je potřebuji nějaké nehráčské postavy, já mám relativně jednoduchou práci, protože já používám GARPS. A v GARPSech je poměrně jednoduchý si velice rychle vytvořit nějakou postavu. Prostě si řeknu, OK, je to jenom běc, útočník, takže bude mít asi takovouhle hodnotu útoku, bude mít asi tolik životu a takovouhle obranu. Víc nad tím nemusím přemýšlet. Tadle chvíle mi stačí na to, abych najednou měl připravenou postavu, která bude proti mý družině. Nebo pokud se družina rozhodne udělat cokoliv jiného. Na to se nikdy nemůžete připravit, to prostě vždycky inspirujete. A já jsem zjistil, že mě to neuvěřitelně baví a naplňuje. Když před skupinou v podstatě jenom postavím situaci, řeknu jim, je situace takováhle, stalo se tohle, jste v takovémhle prostředí, co chcete udělat, co chcete vědět, kam chcete jít dál. A moje skupina už je taková naučená, hele, když udělám tohle a podaří se, mohlo by se stát tohle, a vymýšlejí tak neuvěřitelné věci, které by se opravdu mohly stát. Prostě například, jeden příklad za všechno, byli přepadeni skupinou orků, kteří na ně stříleli šípy z vrchu. Oni byli v podstatě v nějakém údolí pod skalou a nad tou skálou stáli skřeti a na hraně té skály vlastně nahoře stáli skřeti a stříleli po nich z luků a házeli po ně kamení. A je napadlo, co kdybychom do té skály, vypadá ta skála dost zvětraná na to, abychom do ní udeřili bleskem kouzelným. Ona by se mohla odlomit a mohlo by to celý spadnout. V tu chvíli říkám, hoď si. Nebo si házím já, prostě procentuálně. Řeknu si, ano, možný to je, hodím si. Prostě všechny tyhle ty jejich v úvozovkách nesmysly, se kterými přijdou, které by jim mohly pomoct, takové jako ohýbání toho světa okolo k tomu, aby se jim stalo. Všechno je možné. V tu chvíli prostě si řeknu třeba, dobře, dám tomu 5%. Hloupých 5%, ale hodíte si na ty procentuální kostce a to byste nevěřili, jak často se to podaří. To byste nevěřili, jak často se tyhle ty jako věci, které nemáte šanci vymyslet dopředu, prostě stanou. Takže to mě hrozně baví, ta improvizační část tohoto. Ale proč o tom říkám? Jako PJ nemáte povinnost trávit tou přípravou nějaký šílený hordy času. Když se to naučíte dělat takhle volně, v podstatě opravdu hodně improvizovat a být spíš jako koncepčně připravený, než mít všechno rozepsané do největších podrobností. Tak jednak vás nebude štvát, že vám tam ty hráči nejdou. Druhak, vás nebude štvát, že na tom trávíte tolik toho času, zatímco hráči ten čas na tom nestrácejí. Což mě ale přivádí k druhé straně této mince. To, že ti hráči by v podstatě té přípravě na dobrodružství měli taky věnovat nějaký čas. Pokudže vy jako PJ budete mít povinnost v uvozovkách od té vaší skupiny, že se sejdete na začátku a vy jim zopakujete, co se dělo v minulém dobrodružství a vy jim připomenete, co všechno umějí jejich postavy a tak dále a tak dále, tak skončíte na tom, že oni od vás očekávají, že je budete bavit, že budete mít všechno připravený a vy to musíte všechno dělat, protože oni neudělají nic a je to hrozně ubíjející. V tu chvíli to pro toho PJ opravdu není zábava. Takže chcete-li, aby to pro vás zábava byla, zkuste si promluvit s hráči a říct tím, hele, před tím dobrodružstvím si to připomeň, sedni si, strav tu hodinu, nebo musíš strávit tu hodinu tím, že si přečteš, co se stalo minule. Jestli máš nějaké poznámky, podívej se do svého osobního deníku, připomeň si, co jsi dělal, připomeň si, jaká je ta tvoje postava, aby si sednul ke stolu a až budeme hrát, tak se skutečně stal tou svojí postavou, která tyhle informace všechny ví a prožívá. A když to uděláte, když si to takhle mezi sebou vyříkáte, PJ, hráči, tak pevně věřím, že se dokážete posunout od toho jsem PJ z povinnosti k tomu mě to fakt baví. Já ovládám říše, já prostě vrhám ty haldy nestvůr proti týhle malý skupince a sleduju, co se stane. Jsem z toho, další krásná věc, jsem z toho stejně překvapený a stejně rozčarovaný jako ti hráči.
já sice vím, do jakého nebezpečí jdou. To je stejné, jako když se díváte na film a předem si přečtete film, o čem to je. Je to o chlapíkovi, který mu unesli ženu a děti a on přes všechny nebezpečenství se mu podařilo je zachránit. V tu chvíli víte, o čem ten příběh je, ale nevíte, jak se odvíjí. Vy jako PJ to víte taky. Vy víte, že tahle skupina se teďka dostane do této šlamastiky a kdo ví, jak se z toho dostanou. A pak jste stejně překvapený a stejně uchvácený tím příběhem, jako ti hráči, kteří to hrajou, kteří to odehrávají. Vy jim prostě jenom dáváte klacky, házíte klacky pod nohy a sledujete příběh. Sledujete prostě společně odvíjení toho příběhu. Tam není proč by vás to nemělo bavit. Tam není proč byste z toho neměli mít tu rozkoš, tu úžasnou zábavu, jakou mají hráči, když to hrajou. Chtěl jsem mluvit ještě o něčem. Ne, mluvil jsem o tom, proč mě to baví, že je dobrý na tom netrávit tolik času a že je dobrý si to s těma hráčima vyříkat, aby oni od vás neměli očekávání, která jsou nesplnitelná. Ano, už vím, protože hráči mají u stolu také zodpovědnost. Jenom říkám to, co už jsem vlastně omlel dokola. PJ má zodpovědnost, že přijde a že odvypráví tenhle ten zajímavý příběh a že se hráči budou bavit. Hráči mají povinnost, že budou hrát tak, aby to PJ taky bavilo. Takže milí hráči, pokud tohle posloucháte a pokud máte pocit, že váš PJ je jenom z povinnosti, protože ve vaší skupině není nikdo jiný, kdo by to dělal, zkuste se zamyslet, zkuste se zatáhat za nos, jestli náhodou vaše hra toho PJ nenudí. Jestli jste schopný a ochotný trávit nebo věnovat té přípravě před hrou trochu času. Jestli přijdete připraveni, anebo to za vás musí všechno dělat ten PJ. Jestli sami aktivně snažíte odvyprávět ten příběh tak, aby byl zajímavý. Zase příklad za všechny. Je rozdíl, když hráč jenom pasivně sedí a čeká na to, až mu PJ odvypráví, co všechno vidí, co všechno se kolem něho děje. A kdy hráč aktivně se doptává. To je úžasná věc, hrozná maličkost, kterou hráč může udělat, ale hodně to ten jakoby vyprávěcký proces posune. Například vyprávěč vám říká, vyjdete do místnosti, jsou tam nějaké stoly, židle, okna, děje se tam tohle a tohle. A hráče napadne, výborně, není tam třeba nějaký svícen kovový, který bych mohl použít jako zbraň? Vypravěči, rozhlídnu se rychle po místnosti, nevidím nějaký kovový svícen, který bych mohl použít k tomuhle, chtěl bych docílit tohodle. V tu chvíli ten hráč tomu PJ nabízí možnost, rozšiř mi ten příběh tímhle směrem, protože mě něco napadlo a já bych chtěl něco udělat. Velmi aktivně se takhle ten hráč zapojuje do toho do hromadného vyprávění příběhu a tomu PJ vlastně usnadňuje cestu a baví ho tím. Vysloveně těmahle věcma, na který přicházejí hráči a který si rozvyprávívají hráči. Samozřejmě, ultimátní slovo nakonec má PJ, pokud řekne ne, nic takového tam není, tak hráč prostě tuhle myšlenku opouští a snaží se najít něco jiného, což zase apeluju na PJ. Nikdy neříkejte svým hráčům ne. Maximálně jim řekněte, počkejte, já si hodím, nebo nějakým způsobem to zamonačte, aby to vypadalo. Když už to chcete zamítnout, ten nápad, tak ho ale nezamítněte ultimátním ne. Protože ultimátní ne je strašně špatný, a když tak o to udělám celý video. To je jedno. Jo, takže ti hráči mají zodpovědnost za to, že PJ to bude bavit, že ten PJ k tomu stolu bude usedat s tím, že je úžasný, že může dělat PJ, že může dělat vypravěče a že můžete spolu, jak PJ, tak hráči, odvyprávět celý ten příběh. Tak, proto já dělám rád PJ a teď jsme se o tom nedávno nějak bavili. Mě to jako, ano jasně, jednou za čas bych si třeba rád zahrál, ale proč? Mě to zase tak mě moc neláká. Já si těch postav, které potom můžu odehrát, můžu vytvořit spoustu a spoustu. V každém dobrodružství můžu mít 2-3 nové postavy, které se vytvořím z touhy vytvořit si novou postavu. Ale dobře, zahraju si jednou a super, mám dalších 10-20, které můžu zahrát, chápete? Prostě a jednoduše, já PJ. Doufám, že vám tohle video dalo něco zajímavého, doufám, že jestli se cítíte být v takové pozici, o které jsem mluvil, takže si promluvíte se svými hráči, že vám to třeba pomůže posunout vaše hráčské prožitky na jinou úroveň. Loučí se s váma vypravěč Bany, do příštího nebo do celého tohoto roku všechno nejlepší a doufám, že brzo vytvořím další video a že se znovu zase uvidíme. Díky za pozornost a mějte se hezky.